Ahoj, tak já vás konečně zdravím u nového vlogu. Dneska máme 9.8. srpen, máme pátek, máme 9:45. Já mám o 9:30 sraz s jednou paní u domu a půjdeme spolu do toho sdružení. A dneska mám teda v plánu jet do toho arboretum. Nevím, jak arboretra asi se to skloňuje. A vy pojedete opět se mnou. Tak máme právě 11:30. Já jdu na tramvaj u domu. A 12:06 mi jede autobus do Litovle na Palackýho. A s tama mi jede asi za 15 minut do té Bílé lhoty na to arboretum. Tak se na to strašně těším a bude z toho prima vlog. Máme právě 12:56 a já jsem dorazila do Litova Palackého a tady odsud mi to za 10 minut jede do té nové lhoty, do toho arboretra. Budu muset vystoupit teda jinde, protože mi to přesto nejede, protože ten spoj pokračuje jinam. Ale to mi nevadí, aspoň se projdu, vlastně se snad tam. Od té zastávky podle map.cz trvá 12 minut. Což není pro mě žádný problém, aspoň se projdu, zeptám se, kde to je a uvidím. Tak a jedu teďka takovouhle cestičkou do toho arboretra. Ptala jsem se jedné paní kudy, tak mi řekla, že tudy, tak snad jdu dobře, no. Tak jsem to hledala, ale šipka ukazuje jasně, takže půjdu doprava. Tak já už jsem v arboretum. Tady mám mapu. Právě jsem u šachu. Vidíte ty šachy za mnou. Jsem na stanovišti číslo 6 a jdeme dál. Asi poprvé v životě vidím kachny stát takhle blízko u mě. Dostávám strach, takže utíkám. Tak a tady jsem byla
přímo tam zatím, za tou bránou, bylo myslím před rokem nebo dvouma koncert Voxel s kapelou. Na nich jsem tu byla s bývalým přítelem a bylo to moc super. Tak jsem zase tady a je to tu ještě hezčí, než to bylo minule. Jupi, můj oblíbený altánek. Ten si pamatuju, když jsem tu byla na tom Voxelovi. Takže já jdu v altánku si sednout na půdce. A budu tady takhle chillovat. No a já si takhle chilluju, tady mám batoh. Tady jsem v tom altánku. A všimla jsem si, že každá lavička je po někom pojmenována, po nějaké osobnosti, takže tady tahle lavička, na které sedím, je zrovna tady po tom pánovi. Chci jenom ukázat, jaký to tady je, jak to tady vypadá. Je to tady zaměřeno hlavně teda na stromy, v rozáriu to je zaměřeno, v Olomouci v rozáriu třeba na spíše na ty kytky, lůže a takhle. A tady fakt to je zaměřeno na ty stromy. A jo, líbí se mi tady víc, je tady hlavně víc klidu. Ten altánek třeba bylo moc, je vůbec není. Jo, nevím, jako vyznání růží bylo perfektní. Na to si stěžovat nemůžu, ještě jsem tam potkala jednu paní, s kterou jsem dodnes v kontaktu, která mi vlastně poradila kudy a tak. Takže to bylo moc super. Na vyznání růží bylo moc, si rozhodně stěžovat nemůžu. Ale tohle se mi prostě líbí víc. Teď vám ukážu ty stromečky, jo, tohle by prostě ve vyznání růži nebylo, jo, a různý takový schodečky, jo, velmi hezky udělaný, jo, a že fakt někam vedou, to tam taky není, takže ať si každý říká, co chce, ale mně se arboretum v bílé lhotě líbí prostě. Wow. Kam mě to vede? No pecka. Tak se mi to líbí. Je tu chládek, je tu prostě, jsou tu stromy. Naučná stezka tu je. Tady k vám ukážu, že vlastně při každém stromu je napsáno, co je to za strom. Jo, tohle je jedle. Tohle je břečťan. Jo, a prostě je to tady v každém stromu napsáno. Jo, takže za mě prostě tohle je naprostým topu u mě. Tak já tu sedím na lavičce a nechci to zahříknout, ale jak se mi začala fungovat telefitič, a bere můj telefon, což jsem nečekala, že to někdy bude. Myslela jsem si, že si budu muset koupit novou a asi fakt ne, asi fakt jenom koupím tu paměťovou kartu a jako funguje to, takže já jsem šťastná. Gone and love's taken flight.
just feel heavy tonight. Oh, things just feel heavy. Tak já už jdu z toho laboratorium, teda, a jdu Dědově, protože jsem si tam zapomněla ještě nějaké věci. Jo, můžu přejít. No a chci vám ukázat za tu kapličku, protože jsem si zjistila včerejší vlog. A já jsem vám tu tam zapomněla dát. Hlavně, že jsem o tom kecala, ale fotky jsem vám tam vůbec nedala, že? Takže vám to teďka nahraju a snad se mi to podaří vám to tam dát. Tak tohle je naše nová kaplička pozlacená, to čumím, to se chlapci vyznamenali. Vevnitř to teda není ještě úplně udělaný, ale jako čumím. Tak, teďka jsem přijela domů, je 7:45 večer, já jsem konečně doma. Už tam mám plný kecky. Ale chci vám ukázat, co se mi dala kamarádka z Oriflamu, co jsem si vlastně objednala z Olomouc. Konečně zubní pastu, která je opravdu zubní pastou. Už to není žádný peeling, i když tady je taky dobrý, používám ho a je fakt skvělý. Takže zubní pastu z Oriflamu vlastně na bělící se zuby. Potom tady mám intimní mýdlo, což tady téhle značce prostě a celkovému produktu nemůžu nepodlehnout, protože to by to nejde, to je úplně úžasný. A potom mi udělala radost vlastně lakem na nechty. Ona ví, že to moc nemusím, ale taky zná moje barvy. Takže mi koupila takový, to je za to, že jsem neplatila, to už jsem dostala jako dáreček, takovýhle lak na nechty a To je, tím mě úplně dostala, tím mě brutálně dostala, je úplně boží. Ahoj, dneska je poslední den, kdy natáčím, protože to udělám jako takový výletový vlog. Ty vlasy jsou příšerný. No, udělám to jako takový výletový vlog z té Bílé Lhoty, kde to bylo naprosto úplně totálně boží, kde se mi strašně líbilo. Teďka jdu od dědečka, byla jsem tam 2 hodinky si něco podělat, popracovat na počítači, protože jsem si koupila po mně paměťovou kartu, kde samozřejmě to externí uložiště z telefonu jsem musela udělat přes počítač. Já mám doma notebook, ale přes ten to nějak neumím. Takže jsem šla k Dědovi na počítač to udělat. Teďka jdu na vlak. A jo, a už mám teda tu paměťovou kartu. Takže už konečně se můžu rozjet s natáčením. Tenhle vlog vydám dneska a bude teda ještě jako kdyby kratší, nějakých, nevím, 12-15 minut. Ale potom to už rozjedem na plný pecky a budou třeba i 30-minutové vlogy. Takže se mějte hezky. Já to jdu zeditovat a vydat. Ahoj!